pěkná hospůdka. Pokud to chcete platit kartou a neutratíte na stopare, tak vás neobslouží. Přívoz. Asi hasiči. Nevím, jestli funkční, ale asi jo. Další relax místo. Zde najdete i nějaký samozřejmě zajímavý opevnění, čili bunkry. Těch je tady po Labské stezce strašně moc. Takže můžete i samozřejmě možná si do nějakého míst, pokud bude zpřístupněn. Nacházíme se v Malém Březnu. Děčín 15 km a Zubrnice 5 km. Měneme směr Děčín. Jinak tady jsou ukazatelé. Jaká tady byla povodeň v roce 2002. To je až na té střížce. Jinak 2013 tady dole. Takže to musí být docela velký průser tady. Tak jo, pokračujeme. Nacházíme se v Děčíně, restaurace Kocanda, z domova to je 42 kiláků a já jsem to hodinu 51 minut. Jinak tady mají tankovou Plzeň, Kocanda.